Vsadil byste si například na evropské akcie? Někteří stále sázejí a radí sázet na německé akcie. Je to něco, co se vám stále líbí a domníváte se, že i líbit bude po té, co tady se věci začnou dít? Ano. I v Německu, nebo rozhodně pokud akcie v Evropské unii, v eurozóně, tak Německo. A možná k tomu ještě Švédsko. A pokud je o Německo, tak je dobré vybírat si ty akcie a ty sektory, které mají, které neexportují do Asie. Že Německo je v tuhle chvilku takovým nějakým derivátem emerging markets a pokud dojde k nějakému jasnějšímu zpomalení v těch zemích, o kterých se budeme bavit, asi Čína, Indie, Indonésie, tak mnoho německých firm to pocítí velmi razantně. Vojto, vím, že jsi říkal, že tvojí specialitou jsou měny, přesto se zeptám, nějaký akciový typ evropský, anebo od evropských akcí dáváš z jakýchkoliv? Ne, vůbec ne. Akciové trhy evropské nabízí spoustu zajímavých titulů, ale já jsem hodně konzervativní v tom, nehledám nějaké volatility, abych koukal na to, že teď něco je hodně dole, tak to za 14 dní bude nahoře. Líbí se mi tituly, které mají dividendu, které vyplácí dividendu dlouhodobě, mají dobré hospodářské výsledky, udržitelnou expanzi a takové navzdory tomu problému toho automobilového sektoru, které v eurozóně momentálně vidíme, tak myslím si, že takovým dobrým koněm je třeba Volkswagen, který zvyšuje svoje obraty, dokáže kompenzovat ztráty trhů nebo prostě problémy na trzích v té západní Evropě nebo v té periferii většími vývozy do východní Evropy. Takže z tohoto pohledu si myslím, že ta situace dneska je taková, že jsou i sektory, které, nebo akcie a firmy, které navzdory třeba problému toho svého sektoru můžou velmi dobře performovat, a to je zrovna ten Volkswagen z mého pohledu. Já bych to případně mohl jmenovat British Petrol a EADS a Total, jakoby firmy z Evropy, které se nám zdá aktuálně v tuhle chvilku podhodnocené nebo důvodné k nákupu. Než se přesuneme na rozvíjející se trhy minimálně myšlenkami, tak se zeptám našeho publika. Máte někdo otázku týkající se Evropy konkrétně, tedy bloku, který právě uzavíráme? Prosím. Malej dotaz, takový čistě konjunkturální. Posledních dvou dnech jakoby došlo k nějakému oživení na akciových trzích amerických a evropských, teda možná i japonských, nevím přesně. Je to náhoda, nebo je to... Chce to nějak důvodnit nějakými hlubšími důvody? Jsou to zprávy o Sýrii. To je ta odpověď. Jo. Trh jako před několika, nevím, se byl minulý čtvrtek, tak naopak trh jako se, i ten měnový trh se uklidnil tím, jak se zdálo, že Amerika přijde a pošle tam nějaké bomby a situace uklidní. Tak to, ekonomika se rozpočí. To trh, to ekonomiku ne, to spíš jakoby, že se vyhneme nějakému většímu zaseknutí koleček. To se zdálo minulý čtvrtek, jestli se pamatuju správně, jako trh. A dneska trh reaguje tak, že útok na Sýrii bude odložen a naopak trh na to reaguje opět pozitivně. Jako tak to vnímám já, to je něco pan Benda. Výhoda je, že vždycky všechno jste schopný zpětně odvodit. Horší je prognozovat, co se stane na pár dní dopředu. A kolega má pravdu, ta Sýrie se hrála velkou roli a k tomu jí dodal ještě v podstatě paradoxně špatné zprávy z americké ekonomiky, nebo horší než ty očekávané. Hrajou velkou roli jako pozitivní faktory, a to bylo třeba z čísla z trhu práce, kdy navzdory očekávání trhu se ukázalo, že nových míst nepřibývá tak rychle, jak se předpokládalo. Navíc byl redukovan ten odhad nových výplat za ten předchozí měsíc, za červenec. A krom toho se ukazuje, že v podstatě sice nezaměstnanost klesá, ale je to díky tomu, že klesá i počet práce schopného, nebo prostě lidí, kteří chtějí pracovat, pracují nebo si práci hledají. Takže trh to vyhodnotil tak, že ten připravovaný odchod nebo snížení nákupu Fedu na tom trhu dluhopisů by se mohl buď odložit, nebo by mohl být podstatně mírnější ten náběh, a což je zase bráno jako pozitivní zpráva pro akcie, to znamená další pumpování peněz do ekonomiky, za které bude možné ty akcie kupovat.